Takže čau lidi, dneska budu hrát s mým kámošem. Čau. Nechceme se dát ještě. Já budu pušovat Barryho na Tak já bych dal 25 až 30. tak na 25 nebo 30. No 25 až 30. A já jedu úplně to stejný. Tak dáme si hokej bravo. Jo. A nebude to jak třeba ten můj Roblox, ten Který trval půl hodiny. A mohli bychom to mít za, no i půl hodiny by nám stačilo, mohli stačit. Hej! Trošku vystřelit. Já docela zase neumím. Já mám zase Já jenom na hypercharge, ale to nevadí. Dělej. Tak gole už. No. Jsem hodil kurtu. OK. A já taky. Jo. Ale jo, nějaký tam tady. Hej. Tam chodí. To je Spike? Jo, Spike. Jo. Tak my jsme vyhráli. Docela rychlý. To doufám, že budeme často vyhrávat. Tam ty jsme třeba vyhrál 5 kilů. A takže no to je jedno. Radši moc nepovídej a soustřed se na hry. A to máme co nejvíc. Ono je nekonečně gaček. Wow. Já třeba jsem chtěl už udělat třeba 4 videa, ale byly moc dlouhý, takže jsem je nikdy nevydal, ani nevydám. Tak to by byl... Když mohl byste se stříhat. No. Podle mě i tohle bude se sestříhat, protože to bude dlouhý, to bude dlouho, než počnem. No. Jak to umíš? Jo, hezky. A nic velký. Hej Maty, je vyčistěná úplně brána. Jo. Jimmy to tam. Přijdete, ano. Tady. Je. Ano, to trvá, než můžu přihrát. Vezmu to trvá. Nic. Tak to bys to tady... To tady bylo vidět. Jo, co? Jak, kámo? Nevím, náhoda. Wow, ten nám dal. Další. Hej, tref to. Jo, ty nemůžu. Zatím se docela držím, ne? A já bych hrál něco potom kratšího, zase dostaneme pohádky. No, vyjde třeba 2. No, třeba. No, spíš 2 než. No, ty tria prostě... Ty tria jsou těžké. Ještě když máš s tím plnou retarda, ale to zatím nemám. No. No tak, asi to máme vyhraný. Vidět to? No tak, druhá hra, druhá výhra. Oni si hrají 2. To je lepší.
Já jsem třeba největší legend na Star Dropy. Hej, mohla by mi padlo Legendary Star Drop, ne? Mohla. Pak to řekne občas, a pak no spíš častěji. Teď. Což to na marku. Jo, no. Tak jdeme dua. Jo, dobrý, dal jsem dua. Nevím, jestli jsem dal dua. Jo, dal. Jo, to by se nehrálo čas. Ale oba začátek. Furt česky. Až budeme mít 5, to bude smysl. Dělej si tam ty. Ona se zničí sam. Sráp. Musíme jít dovnitř. OK. To víc ke mně. Je tam search door. Jo, ale jakože ať tě slyšej. Tamhle po Mendy ne. No, ani Tam má často hacky. No, ani po Chesterovi. Minulý, když jsme to natáčeli, tak to byly hacky. Jo, kámo. Tato snipla pořád do rohu a pořád dávala killy. Pojď, Filo, ke mně. Já to tam hodil, protože to ubírá. Je. Tam bych radši ne. A jo. Já mám ještě tam 4. I když Frank je... No. Jo, já jsem měl 79 HP. Jo, tak Frank má nějakých třeba 14 000 HP. Což je to tam na... Viděli jste ten snipe od Mendy? No tak to bychom byli mrtví. Možná... Jo, 10 pavrů. Jo. Tak to bude nejlepší. Pojď. Ten se pozná. Ne. A tak druhý. Ale tak měla kámo 230 HP. 230 HP. Trvá vždycky. No. 8 minut. No tak na chvilku to stopneme, ať to video není zase tak dlouhý. Třeba si dáme 5 her a to. No, tak. Já jsem si změnil brawlera, protože jsem byl daleko od 25. ranku a to bychom pušovali hodně dlouho. Takže jsem si vzal Rika a pak pušnem možná někoho anebo ranku. No, tak pojď. Jo, mě bolí záda. Jsme přijeli, nebo ne, přijeli před chvilkou z tréninku. No, chvilka to nebyla. Třeba tak půl hodiny. No, ve 20 nám končí. Ale nám slibovali kámo fotbal. A pak jsme hráli hovno. Jo. To je takový pro děti. Oh no. A jsme hráli hovínko. Hej, to se mega sek. Jo, kámo. A dobrý, už ne. Ne, po mně půjde ten Carlson. Carlson, jo. Tak ty se zase zapletl do fotbalu. Prosím s ním. Čau. Však Carlson ještě. Prosím s ním. Jo, devítkovej Karol, jo. No tak plus 4, to nevadí. Já už mám teda 20. rank, 392 pohárků. Já jsem měl jednou v plánu natočit video s... Já nevím, jsem to viděl. Video s... Jak se jmenuje?
jo, s Charlie, ale trvalo by to, no, jak bych to spočítal, třeba tak 3 hodiny a to k tomu kámo na 20. 2 hodiny jsem to prostě pušoval a no. Yeah. Krásně se vyhýbá. Dělej ho to pod nás. Takže učte se, jak máte být hodný. Teda na paní učitelku zlým, ale teda. A paní učitelku 100% neposlouchejte. Neposlouchejte. No právě. No tak já jsem... No to půjde. Po tebe, jo, nebo... No to hodit na dobrý. Já možná pošlu Edgara na 40. Ale ne, to bude až moc rage push. Elko, srap. A pizza, ne! No! Já nechci, aby tady to někdo moc poslouchal na sluchátkách, protože by mu asi vybuchly uši. -1, tak to je hodně. Nice. Hej, prčáč. Pojď. Na Angel. Ok, tak potom já si jenom vymaxuju Angela, ať ho můžu potom pušnout. Jo, tak ne, vlastně ne, Angela. Já mám málo coinů. Koho jsem vlastně pušoval? Co? Koho jsem vlastně pušoval? Já nevím. Ne, koho jsem pušoval? Já nevím. Počkej. Berry. Jo, Berry. Teď to by mě nenapadlo. Mě taky ne. Tady mám něco. 100 powerpointů. Tak. Já mám hrozně málo coinů. Angela vylepším. Já mám jenom 1000 coinů. Já nemám ani 1000. Počkej, já mám 3000 coinů. To je hrozně málo. Jakže hrozně málo? Jakže hrozně málo? Já měla asi 25 000. Jo, aha. A jo, kámo. A 20 000 powerpointů. Co jsem s tím udělal? Jo, asi 10. No, asi 10 týpů na 11 už vím. Jo, no. Proč jsi to nedal aspoň na 9, ať můžeš hrát rankedy? No, já jsem na hodně. No, tak mi chybí třeba Poko. Nemám. Ale Poko? Poko není špatný. No, není špatný. Poko není špatný, ale on je hrozně OP z toho hypercharge, když jdeš 3v3. Kámo. To tam všechny dohýluje. Jo. No. Tam ročí. 7čkovej, jak se jmenuje? Byron. Já mám třeba doma jeho hůl. Hej, mně se to sejká. Mně taky, kámo. No. Mně taky na budeme s tím týmejky. Hej, uděláme fake team. Ok. Dobře! Jo, tak já to věděl, kámo. Tak, co blbci, já to věděl, kámo. Dobrý, zabij. Hej, mně se to sejká. Jo, no, tak to asi moc nepušnem. Sakra, já jsem dala. Jsem to. Co bude další? Jo, no, tak to je docela trash, no. Apples. Ok. Jo. Sakra, si potřebuji dojít na záchod. Hej, tu je konvička s džinem. Hej, dělej. Dohraju hru a jdu na záchod. Ok. Ale na malou. Ještě, že je daleko, no. No tak to bych pařil. Řekne to mi jednou týpka, který nepaří na záchodě, takzvaně.
Podle mě Co já po dlouhé době vidím Podle hrát? mě jenom holky. Hej, já po dlouhé době vidím hrát na něho. A jo, kámo, Nany. Třeba Nany s Ronaldem, kámo. Vole, čurát. To nikdo neslyšel. Tak to nekecej, Nany. Jo. Hahaha, you are L. Haha. Ty je 20. Hej, mě chybí jeden pohárek do 20. Tak já to stopnu a... Tak jsme zpět. Jo, už jsem dočul. Jdeme. Počkej. Tady jsou ty player icony. Ale třeba tady ta první vypadá hodně dobře. Ale nebudu si jen tak utrácet gemy. Ale mně se docela dost líbí. Mě by nevadilo, kdybych za ní utratil gemy. No, já vám potom ukážu můj nejlepší player iconu. Počkej. Hej, běž potom ty... Jo, span. Oh no, krau. Kukua. Kukua. Hej, šele mrtva. Smí vyžrat. Kukua. Hoď pode mě. Kukua. Kukrák. Kukiriki. Já třeba... No, tam se ty. Já třeba za Rika absolutně neumím. Já docela ne. Ale třeba jak byl ten Hypercharge skin na Rika. Jak ten byl hezký. Mě... Ho nemám. Nebo jako mám ho, ale proč ho nemám takhle na sobě? Protože jsi zlý, nejsou rád. Ne, protože jsem zmáčku na tomhle skinu. Co? Nebuła! Wow! Mám skutek. Hej, oba mají 7 let. Kuka! Chybí jeden. Jsem kompletní. Kuda divů. Oni mají 10 kámo, já mám 11, to není fér. To je 10 na 11, to není fér vůbec. Na tebe. Haha. Já jsem zabil toho Dynamajka. Možná někteří si všimli ty mý player icony. Proč dáváš? No. Jo, už vidím. Jo. No, takhle vypadá. Jestli chcete, tak... kde to je? No, tady je prostě můj trvá QR kód. Dáš. A tady je kód. A nebo tady pod tou player ikonou máte to moje ID. Takže ne třeba... A nebo stačí dát tohle. A and friend. Stačí mi napsat potom do komentářů, jak se jmenujete a já se vás klidně přidám. A teďka se mi padla rare. A je však gemu máš docela dost? Gemu mám 73. Si šetřím teďka na kruhu. A potom si vezmu Mortisa. Já nechápu, jak nemůžeš mít Mortise. Já mám na 3000 na Hypercharge. Krása, tam může na ten nový brawler. A týpka Shelly, taková ta... Já cítím to mango. Ale jako... Možná, že někdo ještě nepoložil to mango. Hej, kam položte ho? Hahaha. Vyhrám. Berry. Hej, víš, co by bylo hustý?
Patrík. Skočím, mám gadžetů, mám nekonečně. Jo, Já si hej, pamatuju, ona je na všech modech. já si pamatuju, jak tady to bylo ještě v tom Brawl Passu na baze. Já jsem si tam, Co? tady ten spray. No tak teďka nejde vidět. Jaký je ten? Ukaž. Tady ten. Jo, ten blesk. Já ho nemám, ale byl hezký. Já ho mám. Klakua. Já mám hezký skiny na typa. No. To z toho Brawl Passu plus. Ale teďka moc nehrám. Děláš srandu? No. Kámo, hej, jak se to jmenuje? Come on ladies, come on Jak se to ladies. jmenuje? Jak se to jmenuje? Ne. Ne, já umřu. No. Kámo. Hej, už 20 minut, kámo. No tak, jestli chcete pokračování, tak dejte 5 lajků. Ne 10. Tak jo, tak 10 lajků. Já vím, že to bude mít třeba, že to bude vidět, teda, že... Že... Legendary Star Dropper z Brawl Passu. Jako z normální random Star Dropper. Hej, já jsem laker. počkej. Ty jsi Ty jsi to tuto. Já jsem do toho neteš, ty do toho jdeme. No super. To je dobré. To vůbec nebyla facka. Můj kámoš mi teďka dal facku kvůli tomu, že mu z Legendary Star Dropy padl skin takovej Gredaryl. Hej, ale já tu mám ještě 2 Star Dropy. Gredaryl. Za Daryla vůbec nehrou. Tady. Tady ten mu padl z Legendary Star Dropy. Ale Hej, mě vypadla určitě. Ale stojí jakoby 80 gemů, což je docela dobrý. Jo, tak to jsem se viděl. I když Legendary Star vypadly stála o lehku. Hej, já bych to teďka už tady ukončil a tak za Berion hrát nebudeme. A tak tady máte když tak to a napište mi do komentářů. Jak se jmenujete? No, jak se jmenujete. Tak čau.